celkem už v prvním poločase, protože se nám začalo hodně dařit střelecky, konečně tady v té sezóně. Hráli jsme kolektivně a dobře jsme prostě posouvali ten míč na střelu. Vy po přestupu do Hradce vypadáte výborně, jak se cítíte v tomhle týmu? Jo, tak mě to sedlo, tady ten styl hry, rychlej basket a že prostě hrajeme hodně do koše a i střela z dálky, prostě mi to sedlo tady ten basket. Výsledek byl, že se rozhodlo už před polčasem. Na druhé straně jsme si v polčase řekli, že je rozdíl, jestli to skončí o 30, o 40, nebo se pokusíme porvat. Druhý polčas myslím, že skončil o 2 body, bojovali jsme 40 minut. A loni, předloni s Hradcem bylo o 50, o 60, takže doufám, že se přibližujeme, ale ten běh je to dlouhý, takže ještě to chvíli potrvá, než budeme mít tady nějaké koncovky. Dnes 650 diváků, jaký to byl z tohoto pohledu zápas? Krásný, já jsem strašně rád, to bylo jedno. Já jsem si před tímhle zápasem želal dvě věci, plnou halu a dobrý basketbal. Já myslím, že diváci můžou být spokojení, Hradec ukázal svoji kvalitu. My jsme se snažili, možná 30 minut jsme byli vyrovnaným soupeřem, bohužel ten výpadek v rámci těch 10 minut, jak v druhé čtvrtině, pak ve čtvrtý čtvrtině byl takový, že ten rozdíl je 26 bodů, ale to jsou ty zkušenosti, které potřebujeme. Já myslím, že pro nás to určitě byl krok dopředu. Myslím, že se s holkama lepšíme jak v tréninku, tak v těch zápasech. Samozřejmě Hradec byl kvalitní soupeř, já myslím, že jsme měli dobrý momenty, ale bohužel jsme měli i ty výpadky, které pak nás stály tu mezeru ve skóre. No. Vy jste v minulém zápase nastřílela 27 bodů Slovance, dnes jste byla jako první hráčka s obou týmů na dvouciferných číslech. Jak se cítíte v letošní sezóně a v tom současném týmu Trutnova? Já se cítím dobře, s holkama nám to sedí, si myslím, máme super kolektiv jak na hřiště, tak mimo hřiště a myslím si, že teď v těch posledních zápasech to je vidět, že hrajeme týmově a že si půjčujeme míč, že se přihráváme a že je to dobrý. Trutnov byl v minulosti známý svojí vynikající diváckou atmosférou, asi i v dobách, kdy byste tady hrála v žákovských kategoriích. Dnes téměř 650 diváků, blíží se to těm slavným dobám? Já myslím, že jo, to číslo to je super. Já doufám, že to udržíme a že to ještě bude narůstat, protože v takovýhle atmosféře se hraje super. Já jsem hrozně ráda, že lidi dneska přišli a doufám, že to vydrží. Byl to koncentrovaný výkon po zbytek celého utkání, ale já si myslím, že dnes velmi aktivní obrana celé pětice, nejenom jedné dvou hráček, ale že obrana byla daleko kompaktnější. A pak, jak jsme viděli, tak konečně se nám zadařilo i střelecky. Minulý zápas jsme se trošku trápili. Východočeské derby Hradec Králové neprohrál od jara roku 2016. Chodíte do těch zápasů s velkým sebevědomím? Chodíme, jsem se ráno tak jako celkem probudila s dobrou náladou, když jsem věděla, že jsme přišli o Tinu Čuperkovou a že už vlastně jsme asi tak zhruba stejně zkušeným týmem, pomalu jako Trutnov, co se týká jako mládí, kdybychom to přepočítali na věk, ale věřila jsem právě tomu, že i nějaké herní schopnosti, ale i ta psychika, že by mohla být na naší straně, to se ukázalo.